čo? No, ty si dobrý na mrt. Co ty od Sasu? Jako že projedu červenou, to bych ještě asi nějak překousl. Ale co převede potom, nechám. Hele, sorry, ale asi tě zklamu. Na takového vocasa to ani já nemám co říct. Kdyby jsi taky šel na svoji půlku, co ty buzerante? Děkuju. Nevím. Svěřenkyně norského trenéra Bentonala se zúčastnila svých vítězství a porážek, dělí se stejným bodovým ziskem o druhé místo ve skupině. Surprise, motherfucker! Co tam bylo? Podet. Tady máme taky dost zajímavou situaci. Osobák tam vjede v dostatečném přestihu, takže o nějaké nedání přednosti absolutně nemůže být řeč. Nicméně, vzhledem k blíkajícímu radaru, oba jedou stále nad limitem. Fanoušek ho problikne, natěž ale osobák reaguje v podstatě vybržením. Kamo, jako jak strašně musíš být patlaný, aby tě napadlo vybržívat kamion? Vole, co je? Naši prdel, vole. Přejezdí tudy, ne? Každý všední den. Ty pičo, tak ten mu tam dobře vel s tou dodávkou. To je dobrý kokos. Tak ten další zvířil. Ty vole! Ale kde pak, Barry? Ne, rozmrý miláčku. Tak ty seš super čurák, ty vole. Hele, tady je fakt strašně kouzelné, jak si někdo dal tu práci a dal tady zvlášť semafor pro cyklisty. Jako by si snad naivně myslel, že ho bude někdo dodržovat. Ještě než budeme pokračovat, rád bych vás poprosil, abyste klikli na tlačítko subscribe a přihlásili se tak k odběru kanálu. Vás to nic nestojí a mi to udělá velkou radost. Díky. Jo, ty jsi klíklo, to co bylo jako? Aby tomu řekla představivost. Skutku, já jsem rád, že mám vstazit s tím za sebou. Rozhodně jinak jsou papá. Ale kokotí. Co to tu bylo, hej, jako? To se chtěl jakože předjet nebo co? Aha, tak ty jsi taky dobrá píša, ale no.
tak třeba příště, Braško. Pořád je to jenom škodovka. Nezapomínej na to. Braško, ty soraci, ej. VTF do píči. Mimochodem, tady si všimněte, jo? Už v tenhle moment dává kamioňák blinker. Ty hlavy se pak mám takhle, tady to není možné. Ale i přes toho ta opice začne předjíždět, a nejenom to. Ještě má tu drzost si na něho normálně uraženě zablikat. Neskutečné. Vacha, vacha, vacha. Čo, vole. Oh my god! No to není tak, no. Mimochodem, pamatujete si našeho kripláka z předchozí kompilace? Co bylo to dívaně hladu? Chceš dělat, vole? Spousta z vás se podívovala nad jeho SPZ-kou, že je falešná, jelikož tam nemá vůbec žádné číslo. Rád bych vám však připomněl jedno základní pravidlo moderní doby. Ne všemu, co vidíte na internetu, můžete věřit. No a pokud by vás zajímalo, co onen kriplák vyvedl, tak se určitě doporučuji podívat na předchozí kompilaci, kde najdete celý konflikt.